já jsem tam říkala Davidovi, David jako akční. Davide, jaký to bylo stát a čekat, v podstatě křovní. Hrozný. Chtěla jsi, proč jsi nešel do toho a pracoval se s klukama? Oni tě nechtěli. Křovní. Tak to je třída 6B. A určitě dostane také nějaké ocenění. Míšo. Jsme tady řešili velký oříší, protože 6B včera vůbec nepřišla na generálku. Takový jsou to frajeři, kteří ani nepotřebovali zkoušet. Takže my jsme na to vyhlásili extra kategorii nejtajemnější a nejutajovanější číslo. Gratulujeme. Přesně tak. Já vám moc gratuluju a jsem strašně ráda, že jste se domluvili a že jste číslo vytvořili. Vůbec už jsme nedoufali, škoda, že to bylo tak na poslední chvíli, že jsme to nevěděli, ale bylo to úžasné. Moc gratuluju. Ještě jednou potlesk pro 6B.